Marku, vítej zpátky na Kladně, pro tebe to není úplně nová destinace, ty už jsi tady krátce byl, tak jak vzpomínáš na tu krátkou anabázi tady? Jo, byla krátká, měla být delší, byla krátká, ale jako vzpomínám na ní určitě dobře, protože ty zápasy tady byly povedený a vlastně i ten realizační tým jsem de facto nějak znal, když jsem sem přišel znova teď, takže to je určitě pro mě lepší. Ty jsi se během sezon v Prostějově vždycky držel na čele celé ligového bodování, tak asi se podobné věci budou tebe očekávat i tady. Jak se těšíš na tu roli? Tak jako jo, byl jsem nahoře v tom bodování, ale teď, když to beru zpětně třeba tu sezonu zpátky, tak jsem sice byl na nějakých, já nevím, top 3 nebo kolik v tom bodování, ale ten týmový úspěch byl špatný a radši letos bych to vyměnil za ten týmový úspěch. Takže tě hodně sem nalákaly ty ambice, který Kladno má? Určitě, já se chci vlastně vrátit do extraligy a tím pádem vlastně tady ta možnost je, protože když vlastně postoupíme, tak tu extraligu si můžu zahrát. Když jsem vás pozoroval v kabině, tak vypadá to, že jste asi slušná parta, byly tam srandičky různý, tak jak jste si zatím sedli? Jo, tak zatím to je, že když tak máme, tak jsme zatím víceméně mladší kluci, až třeba na Víťu Bílka, který už nějaký ty roky má, ale víceméně zapadá skvěle k nám, k těm mladším a ta parta je super tady, jako zatím musím zaklepat, že fakt jako ta parta je dobrá a hlavně to je pak jako do té finální fáze, jak je důležitý. Jaká je zatím ta suchá příprava, když to porovnáš třeba právě s Prostějovem, odkud jsi přišel? Tak srovnávat ani nechci, protože každý kondiční trenér to má jinak, že každý, prostě ta příprava je jiná, ale tady musím říct, že vlastně Miky, jak nás tady připravuje, tak to musím říct, že to je na profesionální úrovni a za mě to je jedna z nejtěžších letních příprav, co jsem kdy zažil. Jak velkým lákadlem pro tebe byl třeba, že tu je Jaromír Jágr a že je tu reálná možnost si s ním zahrát? Tak už jsem to říkal v rozhovorech, že lákadlo bylo velký, protože samozřejmě za mě to je to bráč na světě a je to velká ikona českého hokeje a od malička prostě to byl můj vzor, takže tam to bylo asi jednoduchý. Nick Hlava nám na tebe prásknul takovou perličku, že v Kadani se ti přezdívalo Peršan, tak povíš nám k tomu něco? Jo, tak samozřejmě, tak jsem tmavší, že jo, a vždycky jsem byl takový, oni mi říkali perský princ, protože jsem byl vždycky jako dobře obliklej a takový, takže kvůli tomu tam vzniklo.